Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Reworld. Masakr. Masakr tu byl. Útok na nás podnikli, chtěli nás přepadnout, chtěli nás zabít ve spánku opět, ale my jsme je zabili všechny a teď jim sebereme lepky, napíchneme je na kůly, vyzdobíme si pokoje a sežereme je. Akorát nám docházelo lidský maso. Výborně, Fokus vaří večeři. Janíčka přináší nový maso. LG je trochu zraněný. No, to máš zdravý tady. Jasně, trošku od Luke ho sejmul. Tady náš berserker, naše mlátíška Kristýna. Máme tady nějakou karavanu, se kterou jsem teď si nejsem jistý, jestli jsem obchodoval. Mám takový pocit, že jo, každopádně LG je zraněný, takže to je smůla. Nemůžu. Pěstujeme, máme jaro. Pěstujeme věci. Zemřeli nám kolonisti a teď já nevím, jestli jsem to v minulém videu už říkal nebo neříkal. Teď si nejsem fakt jistý. Takže to zopakujeme. Acer zemřel. A Michala zemřela. Tito dva naši kolonisté. Máme otroka Frederika. A tak to už jsem zmiňoval asi. Když jsem zmiňoval Frederika, tak myslím, že jsem zmiňoval asi i tyhle sty. Dobrá. Výborně, takže teď musíme uzdravit LG, Kristýnu, tady máme dva vězně, Yumiko a Jacka, obě jsou ženy, slečny a Yumiko je velmi neurotická gurmánka, umí vařit, řemeslo, socializaci, bojovat teda ani úplně ne a Jack umí kutat, vařit, farmařit a je to taky gurmánka, to je míra hladu. OK, to nás bude bolet, tohle. Ta míra hladu. No, to bude potřeba hodně jídla. No nic. To si myslím, že ale fakt probíral už minulý video. Takže. Tady tyhle ty věci probereme. Já tady nechám tyhle ty věci, ty zbraně, tyhle ty mizerní a běžný, tady nechám rozpadnout, pač já je nepotřebuju. Je to zbytečný. Ty kůly. Ty lepky, kde to máme? Mám někde napíchlou lepku? Tady máme napíchlou lepku. Oni jsou... oni nefungují jako vzhled, jo? Jakože... nepřidávají vzhled té místnosti. To není... oni neslouží jako plácnu socha. Jo? My máme sochu, vzhled 50, lepka na kůlu to nepřidává. Ani když se podíváme, tak tady nepřidává žádnej bodík navíc. To znamená, jako do pokojů je to sice hezký, vypadalo by to pěkně, ale je to zbytečný. Tam dávat do pokojů. Nemá to žádnou praktickou funkci. Co tady dělá Tanaka? Kde se to ovšem vyplatí, je do pokojů otroků. Otroci z toho mají hrůzu. Když tady najdeme otroka. Tak otrok... potřebuje, no to je spíš tady v tomhle tom, teror. Teror, on na něj musí neustále působit teror. A teror je vlastně z téhle terorizující sochy a z těch, myslím, že je to z těch i lebek na kůlu. Takže to je další věc. Teďka tak koukám, že já bych měl LG hnedka, jak to půjde. Já vím, že ještě není zcela uzdraven, ale hejbat se může. Takže jakmile se mu dobije konvertovat, tak já budu konvertovat Frederika, který má... to vidíme. Spíš to vidím asi v životopisu, co? Nebo to vidíme ve vztazích, tady taky to vidíme. 74%. No, to bude dlouhá cesta tohle, protože já mu to seberu, tu jistotu, nebo to přesvědčení o 20%. A mezi tím, než mě se to nabije, tak on to má o 10 a více procent zase zpátky, takže... A pozor, Jack nám zuří. Tak Tanaka si tady na něj počká. Já nemám u nikoho žádný zbraně na blízko. To jsem měl dát, to jsem chtěl dát hlavně. Když oni jsou docela nemehla na blízko, ale ono se to hodí. Ono se to hodí. Hele. Tady. Ičko. Samozřejmě to bude úplně někde jasně, že je úplně nejdál ze všech.
To nic, to musí zvládnout Tanaka asi sám. Nebo je tady někdo ještě fakt poblíž, to je fokus tady, no, tak fokusy pojď. Jak dlouho to vydrží ty dveře, ale jakou chvilku to vydrží, hele, já ti dám nějakou díku aspoň. Co? Pojď, vyzbrojíš se jako záložní zbraň, tady sidearm. Nebo tady je tady lepší, tady, lepší, trojková, ok. Jack zuří, proč zuří, prbůh? Těžká podvýživa, oh shit. Oh shit. A teď to můžeme krmit tímhle s tím. Jo, počkej, ale vlastně jediný dozorce je LG a ten byl na Marotce. Oh no. Tak proto. Jaj. No vy ho nezabijte. A nebo zabijte, bude maso. To je jedno. Jsem spokojen s oběma variantama. Zajmout. To už má rezervováno fokus? OK. Ošetřit. Prioritně ošetřit. Už má rezervováno fokus. To je kravina. To je kravina, to je bug tohle. To už jsme zjistili v minulý sérii. Fokus nemůže ošetřovat. Fokus není doktor. Lékařství 1. A nemá ani zadaný lékařství. Jo? Ono to bere ovšem to, že on ho jde jako dozorce krmit. Jenže ta hra z nějakého důvodu, když vezmete doktora, chcete mu prioritně ošetřit, tak to už píše jako, že to má rezervován fokus, ale on nemá ošetřování, on má rezervováno jako krmení. Ale prostě je to tady takhle blbě napsaný, no. Nevím. Ale Jack asi skape, ne? 4 hodiny? Ne. Čerstvě palec levé ruky. Čerstvě jsme jí odřízli palec levé ruky, no. Hele, já za to nemůžu, no, svačinka, no, co se... Svačinka. Já akorát nechápu, proč mi tady furt nechávají tohle z toho. Jak to je s tím skladištěm? Jo, znečištěné, OK. To je všechno znečištění. Jo. Dobrá, no to je pitomata kombinace těch skladišť teďka. Takže já tady potřebuju... no já jsem chci, aby... To je to. Já chci, aby na tohle skladiště nosili oblečení, které je za A mizerný kvality, a to jak znečištění, tak neznečištěný. A za B, aby sem nosili oblečení znečištěný jakýkoliv kvality. Pokud se nepletu, tak to nejde nastavit v jednom skladišti. Jo, to bych musel mít... já můžu udělat takhle a takhle. To bych musel mít... to musím přepínat. No. Asi více skladišť, mám takový pocit. Ale tady mám co teda nastavený? Tady je dobrá... Tady je zakázaný... čistý... A povolený znečištěný. Tak proč to tam nenosej? Počkej, tady je to takhle udělaný, ale to už jsem udělal. Okay. Tady to je udělaný takhle. Znečištěný. A přitom místa tady je. Jsou doplňky, to nic není. Pokrývky hlavy, to je všechno povolený. Počkej, co tady je teda? Počkej, tady jsou nějaké specifické věci. Tady jsou kmenové oblečení. To je povolený. OK, kmenové oblečení je povolený. Znečištěný je povolený. Kvalita strašná až dobrá. Povolený. Jaký důvod mají to nenosit? Na to čerstvé, to je blbost. Jsou organické věci.
Ček zuří, ale ten už dozuřil. Dveře tam postavte, boha jeho, já myslím, že ho přinese do jiný cely, ale... A jde ho někdo léčit teda, Tanaka už jde. Dobrá. Okej. Okay. Tak jo, tohle, kolik máme lebek? 6 lebek, to není moc. Tady ty lep... Ček zemřela? OK. Ha. A furt léčí, ale. Jo, sebe léčí asi, že jo. Jo, sebe léčí. Ušetří to nějaká. Dobrá, tak to se nějak nepovedlo, no. Já potřebuji, já jsem si teďka uvědomil, že vlastně já tady mám spoustu lidského masa. Ale já potřebuji taky normální maso, abych mohl krmit vězně, že jo. Protože... Ty nebudou jíst lidský maso. Respektive budou, ale tahle už jo, ta už je 100% zedistka, takže, nebo zedariánka, jak jsme měli v... Ty bylinky přeneste někdo do prčic, oni vůbec tady nedělají, konzumuje prosté jídlo, prioritně přenést. Tak já jim to budu muset všechno nastavit. Jak to mám já tady s těma, no mě zabili dva kolonisty a jeden z nich byl docela takový primární nosič, takže to je špatný. Žhářské řádění Frederik, do prčic, ty otrok. Hasit někdo? V pořádku. Ty otroku blbej. Já si tě napíchnu na kůl. Ježiš, to je vůl. To je vůl. Mě tady zapaluje základnu. Ten zvuk toho zapalovače. Hej, moje bylinky! Zapte krocana, tady se motá. Výborně. Taková brkovnice, tyjo. Tak, střelba na krocana. Tak, dobrá, tady pěstujeme. Hele, kozorožec, jde zabít taky. Tady pěstujeme teda bylinky, kukuřici, brambory, rejži, bavlník a... Pěstujeme tu ještě bylinky další. Bylinek není nikdy dost, že? Tak dobrá, tady máme teda ten náš chrám, my jsme tady provedli už pár rituálů. Příští den bude speciální, pač nastává... Kde to je? Oslava Mumly, kanibalistická hostina. Takže pravděpodobně já na to budu potřebovat Cannibal Platter, což bychom měli mít doplňky a tady Cannibal Platter a dát sem, akorát to nemůžu, musíme to dát takhle, pač já to nemůžu dát do středu, nemůžu to vystředit, to mě bude vadit, tak to dáme sem a ano, postavíme to příští den, bude kanibalská hostina. Frederik, já ho musím konvertovat teda, počkej, ten LG už je hotový, jo, to jsem zase prospal, protože on už bude zase mít 75% do prčic. LG, jak to, kolik to udělá procent? 19% jenom, to je slabý. Hele, LG je vzhůru, ok. Až se najíš, tak ho konvertuj. Schválně, kolik to udělá? 20%, ok. No, tam budou nějaký desetinky hrát roli určitě na 55%, no. Jenže než se to LG mu nabije zpátky, tak to bude trvat zase a bude to mít 65% plus. Takže to bude docela peklíčko v tomhle ohledu. Tak, snižujeme vzdor, špatná nálada má. Už má špatnou náladu. Led by Victorist. I don't like having Victorist as a leader. Ale tebe, jo, možná jakože... Jo, to je jako zedista, jo. Jo, ona teďka je ve vězení. Stále technicky za to patří té frakci, který patří. Ale už vyznává naše ideoboženství. A je tak naštvaná, protože vyznává naše ideoboženství, že jí vede někdo z té její frakce. Wow. A já potřebuju teďka se podívat taky na roztrhané. Hele, očekávaná oslava Mumly. Ano, výborně. Pojďme udělat hostinu. Teda pojďme udělat tady tenhle ten. Oni mi to tam postavěj. Já nemám nikoho na úklid normálně, uklízečka je mrtvá.
uklízečka. Na uklízečka by měl být fokus, ale ten se k tomu nedostane, pač on je dozorce, kuchař a stavitel. To jsou velmi náročné činnosti. Kuchař je permanentní činnost víceméně. A pokud nedělá kuchaře, tak vždycky něco stavíme. To samý pak tady, kdo to je? LG by mohl uklízet. LG už uklízí. Jo, LG už uklízí, výborně. To je dobrý, když máte uklízeče někdo v komentářích, že má problém s uklízením. Je dobrý dávat uklízeče na pro kolonisty, kteří mají činnosti, které musíte jakoby přiřazovat, dávat. To znamená, horník netěží permanentně, že jo? Lesník nekásí permanentně. Co samý řemeslníci, kovář, krejčí, umělec, řemeslník. To nejsou činnosti, které někdo dělá neustále. Chovatel, to je činnost, kterou ten, když máte zvířata, tak kterou ten kolonista dělá jako furt. Kuchař, to je činnost, kterou dělá furt. Dozorce je relativně taková jako činnost, když máte hodně vězňů, tak to je furt, na furt, že jo. A farmář v létě, to je relativně permanentní činnost. Takže ideální je dávat uklízeče někomu, kdo má jako horníka, lesníka, řemeslníky, a zrovna když něco nedělají, samozřejmě musíte si pamatovat taky to, že můžete přiřazovat, když máte nějaký úkoly tady, tak třeba tady vyrobit ty pískovcový bloky, tak já můžu tady přiřadit nějakého pracovníka přímo. A vidíte to, tady dokonce můžu přiřadit i otroka přímo, jakýkoliv otrok. To znamená, tuhle činnost zpracování kamene nebude dělat žádný z mých kolonistů, ale bude to dělat otrok. Což je super. To bych rád měl pak, jakože tak tyhle ty horší činnosti budou dělat otroci. Tak, jo, dobrá, my potřebujeme nějaký jídlo ještě asi, jak máme nějaký jídlo, dobrý, to je v pohodě. Ta kanibalistická hostina, kolik je hodin? 11 hodin. Dělejte, můžete jako v tom pokračovat, nebo... Už má rezervováno Tanaka, a co dělá Tanaka? Jo, Tanaka to staví, výborně. Určitě to trvá, kámo, ale... Já tady dělám sochu, socha byla vyrobena, to je tohle z toho, terorizující socha, excelentní. Vidíte, ta terorizující socha, ona má vzhled minus 5, takže to není jako úplně ideální výzdoba, ale stále je to, ono je to prostě určený jako k zastrašování otroků. Teď otázka, kam to dát, excelentní terorizující sochu. Já teda upřímně nevím, jaký to má rozdíl. Jaký to má rozdíl v tom, že je excelentní nebo běžná? Protože to tady nikde není uvedený. No. Tady já bych tady očekával, že kromě vzhledu tady bude třeba teror. Jo? A bude to plus 10 třeba, nebo něco takovýho. Ale to tady nikde není. Tak já nevím, kam to dáme. Já přemýšlím normálně sem. Do společenské místnosti. Jako už tady jednu máme, ale proč ne? Toho otroka můžeme terorizovat takhle v té společenské místnosti víc. On tam přece jenom, jo, on jak tam vleze, tak z 21 dnů, boom, 35, jako. 330, ono to zase klesne, no. Ono by bylo dobrý mít permanentně všude asi. Obrázka výzkumu, střepinová zbroj, jo, máme střepinovou zbroj, to je krásný. To je paráda, hele. Palné zbraně jsou obyčejný tyhle ty. Tak můžeme vyrábět střepinový zbroje konečně nějaký. Co jsem chtěl teďka vyrobit? Možná výrobce koberců. Výrobu koberců možná. Kouřové vrhače. Protetika. Kochleární implantát, umělé srdce, protetická noha, paže. Nemáme žádný tým. Invalidy zatím, to je dobrý ještě. Kde jsou pak takový ty... Jsou tady bionické náhrady. To je jedna věc, ale já potřebuju ještě... Bioplastika? Co je bioplastika? To je vyloženě... Počkej, tady. Přívrženci transhumanismu věří, že bioplastické komory hrají klíčovou roli při překonávání běžných fyzických limitů lidí. To potřebujeme, pač jsme transhumanisti. OK, základy mikroelektroniky, to je dobrý. Já bych možná tyjo docela teďka bral i... Teďka bych docela bral i televizi jako takovou, pač vyrobit kvůli...
zábavě, kvůli náladě, protože s tou máme docela problém tady tuhle tu kolonii. Zkusíme televizi, ono to není úplně ideální, ale nebo není to žádný jako super duper extra výzkum. Je to výzkum, který... Počkej, ještě zpátky. Protože základy mikroelektroniky sem. A tady by měl být multifunkční analyzátor sem. A tady je až špičkový výzkumní stanoviště. Jaj, to je daleko. Nedáme televizi, aby jsme měli lepší náladu. Tak, hele, Tanaka nám dělá hostinu, to je krásný. Tanako, dodělej to. Ne, vole, dodělej to. Oni se střídají normálně v tom. Každý dodělává kus. Ok, dobrá, hotovo. A teď můžeme začít oslavu Mumly. Tak, zúčastní se jí všichni naši kolonisti, ale nezúčastní se jí otrok. Je zajímavý. Ok, otrok si... Jo, protože on není z našího, on nemá naše ideoboženství, ano, to je pravda. Takže otrok se toho nezúčastní. A... Tyjo, 17% šance, že to bude nuda, 19%, že to bude nezapomenutelný, 58%, že to bude zábava. Ok, tak zahájíme žranici. Nom nom. Lidi jsou nom nom. Tak, pojďte se najíst. Frederik, ok, tam radši nejdu. Hele, tady mi to říká, že bych měl postavit podlahu, pač tady nemám. Žradice, lidi, žerebe. Oh, zábavná oslava Mumly. Jej, jura. Celková kvalita byla 70%. A teď si toho všichni mají super náladu. Zábavný festival. Jej. Už dlouho nebyla poprava. A nemám umělé součástky. A někdo ho urazil. Jaj. Jesus. Tak to je super tohle teda. No potřebujeme umělé součástky, no, to je pravda. To bude čítá ti větší problém, brzy. Já mám mimochodem i přes léto, nebo na jaře, zapít topení vevnitř. Já ho asi vypnu všude. Co? Asi jo, zbytečný. Topení vypneme. Tak, chtěl by to další baterky asi do zásoby. A nemáme... Já nemám ocel. Oh, no. Pojďme rozebrat tohle. Tak, to bude trvat dlouho, ale to je rozebírání. Rozebírání má takovou hodně nízkou prioritu. Je spousta mrtvol, ale... Tohle ještě nehnije, to snad vezmeme nějaký maso. Dáme nějaký mrtvoly, jestli se tu najdou. A je můžeme ulovit tyhle, ale... Pozorožec, jasně. Já mám roztrhaný oblečení, ale oni si nevezmou lepší, protože oni mají sice roztrhaný oblečení, ale jakoby z lepších materiálů, než já jsem schopen tady vytvořit. Já dělám hodně z lidský kůže tady dělám. Mám jako malou manufakturu na věci z lidský kůže. Lidské kůže máme dost, že vyrábíme vše možné věci. Možná si tady ještě vyrobím něco. Třeba kabát z lidský kůže by byl dobrý taky. Jasný. Tak jo. Máme pokoje nějaký připravený, i když jeden volný pokoj je zde, druhý volný pokoj je zde a tady máme jedno vězení, no. Dobrá, tady máme dvě vězení. Tak tady máme když tak připraveno další do budoucna, což bych mohl začít asi dělat. Dáme příkazy a kácet stromy nějaký by to chtělo taky. Kde je hodně nějakých, tady jsou nějaký. Tak, dáme stavby a most. Most mě trošku zklamal teda. Musím říct. Počkej, to uděláme jinak. Uděláme to tady. Most mě trošku zklamal. Pač... neudrží jako ventilaci třeba ani. Nebo klimatizaci. Jo? Udrží zdi akorát ze dřeva. Nábytek. A
takovéhle jako věci, ale klima, ventilaci tam prostě nedám, jako to, je, to mi přijde. To mi přijde trošku jako zbytečný, že to nejde. Ale což, tyjo, dochází lidský maso. Jo, že jsme ho použili hodně na tu hostinu, no. Ta hostina nám to si vyžádalo hodně masa. OK, tady to přinesli, všechno sem už. Možná byl problém jenom v nosičích, nedostatku nosičů. Tak, jak to vidíme tady, to už rosto? To už rozebrali, to mi nepřidalo moc ocel, jenom 60. Tak budeme muset těžit. Kde máme ocel? Tady máme ocel na těžbu. Výborně. Příkazy, L a těžte. Já nemám žádný horníky pořádný, no. A jeden ten horník, to byl ten vězeň a ten... To jsme sežrali. Tak, Yumiko, stěžujeme vzdor. Ano, 13,5, to je furt vysoký, to bude trvat dlouho, tyjo. A Yumiko stejně jenom na vaření. Velmi neurotická. Bude v kuchyni, no. Tak, co naše tady... Farma dobrý. Já tady už mám ve výstavbě to umělý slunce, který tady nějak zkusím udělat, ale nejsem si jistý. Možná počkej, nemůžu já mít mimochodem... To nejde, jak to, že to nejde? To šlo? Já měl umělý slunce i nástěný takhle. Nebo nástěný umělý slunce a nemám. Když kliknu na umělý slunce, tak to tady taky není. Zvláštní. To jsem mýval, to vím. Ale... OK. Dobrá. Stromy, dřevo, hele tyjo, oni dělají ty věci docela rychle, to se mi líbí. Tady pojďte pokácet tohle. Tak, tady se nám těží. Frederik těží, otrok, uši těží, výborně. Tak, zkoumáme, to je krásný, ale všechno to funguje, to je paráda. A já myslím si, že necháme tady gurmány pracovat. My se za nima vrátíme opět na streamu, což bude v úterý o 19 hodin. Ulovíme kance, divočáka. Ty lidi fakt sebrali ty šance na nějaký jako... na nějakou odplatu, že se budou bránit tyhle zvířata. Zvláštní. Takže my se uvidíme znovu na streamu, na Twitchi od 19.00 a budeme pokračovat tady s gurmány a s kolonií u Lidožrouta, postavíme nový křídlo ubikací a snad dofarmaříme. Já potřebuji hlavně tu bavlnu. Kurne, to jsem měl pěstovat jako na rychlejším tom. Tady pěstuju kukuřici. Zbytečně, no nic, se nedá nic dělat. A jo, budeme pokračovat dál. Snad naverbujeme vězně Yumiko a snad o nikoho tentokrát nepřijdeme, to by bylo fajn. A mohl bych začít vyrábět i nějaký ty, to je tady? Nějaký ty střepinový vesty, abychom měli, to by bylo super. Ale ono to chce komponenty, myslím, že a ocel. Jo, a látku hlavně. Ajajaj, to jsem měl rozhodně postavit na úrodný půdě, ten bavlník. No nic, mějte se krásně, děkuji vám za sledování videa, pokud se vám líbilo, dejte prosím like, napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.